Ahoj, zdraví vás Cigi a Teres. Dneska jsme si pro vás připravili nový krok, jmenuje se ATL Stone, tak nebudeme čekat a jdeme na něj. Tak, postavíme se, Tefe, stojíš? Stojím. První věc, co uděláme, vykopneme a potom vám jde noha a udělá takový oblouk s tím, že doskočíte. Takže jdu. Raz a dva. Na druhou stranu, tři a čtyři. Pět a šest. Sedm a osm. Ještě jednou. Pět, šest, sedm a. Raz a dva. Tři a čtyři. Pět a šest, sedm a osm. Ruce vám dělají, co chcete. Můžete si tleskat, cokoliv. Hlavně, aby nestojíte takhle. Takže tleskám si, mám je nahoře. Pět, šest, sedm a. Raz a dva, tři a čtyři. Pět a šest, sedm a osm. Já doufám, že jste to chytli a jdeme to zkusit na hlubu. Tak to je od nás pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to líbilo, že se ho naučíte a s Terkou jsme si pro vás připravili malou soutěž. Pokud se chcete zúčastnit o mikinu Field of Bounce a moje tričko, musíte splnit dvě podmínky, což znamená, že vám dám... Já se to už zdarovala s mě, Marku. Což znamená... To znamená, že vám dám. Se soutěží soutěže, Terka ti dá. Což znamená, že vám dám do popisku videa odkaz na Instagram, kde bude přidána fotka z dneška, kam dáte jenom like a do komentářů nám napíšete jakýkoliv kontakt na vás, aby jsme vám později mohli mikinu a tričko zaslat. Tak, díky, že jste sledovali. Počkej, ještě jednou, můžeš. To je znamená takový emoci. Tak, díky, že jste sledovali, my se s vámi tím loučíme a ještě bych vás chtěl nazvat, ty vole. Takže my se s vámi... Takže... Jak děláš jakoby tenhle ten krok ke mně, tak zastínuješ Terku a tam je vidět úplně stejně jako ty. Můžu? Už jak šmůla, už jak vrabčák. Veškeré informace má, budete mít zase do prd***a. Klasika. Tímhle se s váma loučíme, doufám, že se vám video líbilo a chtěl bych vás pozvat na nábor do taneční skupiny Field of Bounce. Všechny informace máte taky v popiskách, tak tam všechno můžete pročíst, přihlásit se a přijít. Lajkujte, komentujte, sdílejte a za Field of Bounce se vám loučí Teres. A Cigi. Milujte se. A sorry za hudbu v pozadí, pak za to nemůžem. Tam hraju, nechtějí přestat.